Je to tady. Dobrý večer, nebo spíš dobré dopoledne, podle toho, kdy se na nás díváte. Je tady krásná nová soutěž s hudbou z večerníčků. Takže připravte si prosím pěkně tušku a papír. Pokud hádáte děti, je vás tam víc, tak nechte hádat ty mladší. Ty mladší to třeba pošeptají mamince nebo tatínkovi, maminka nebo tatínek to zapíšou. A samozřejmě můžou hádat taky, můžou hádat úplně všichni. Ale nechte si to pro sebe, bude to celkem 12 ukázek, to znamená 12, to je tucet, když je něčeho 12, tak je toho tucet. Já se vás pak na konci ještě zeptám na pár takových kontrolních otázek. Bude to ukázka velmi známých večerníčků, některý ty večerníčky možná nebudou znát úplně všichni, ale uvidíme. Takže jdeme na to, číslo 1. To bude hodně lehký. Ne, tak číslo 1 máme určitě, to poznali úplně všichni. Jdeme dál, číslo 2. Jasný. Myslím, že dvojku mají všichni, bez rozdílu. Můžete získat až 12 bodů, takže myslím, že už dva určitě každý má. Jdeme na další ukázku, číslo 3. Úplně přesně někdy je tam nějaká chybička. Jo, mimochodem, ptali jste se, jestli to není náhodou zrcadlově obrácené. Tak samozřejmě, že je, ten telefon to takhle dělá, protože tohleto, čím mávám, tak to není levá ruka. Ačkoliv to tak vypadá, je to přesně naopak ta druhá. Takže tohle je pravá ruka. Číslo 4, velmi krásný český večerníček, velmi známý. Všechny ty ukázky končím takhle. No tak to nevadí, tak třeba ta příští bude trošku jinak. Myslím, že čtyřku všichni poznali. Jdeme na číslo 5.
Tam byly dvě takové melodie hlavní, těch písniček je tam samozřejmě ještě mnohem víc. No, číslo 6 trošku odbočíme. Nebude to ani večerníček a nebude to ani český. Ale bude to pro děti, je to animovaný film. Myslím si, že ta starší generace, která nás teď sleduje, starší, možná to nepoznají. A já jsem se o té písnice dozvěděl taky jenom kvůli svým dcerám. Takže si ji zahrajeme. A budou to spíš asi znát ty mladší. Teď jsme zabrousili do Hollywoodu, do disneyovských pohádek, takže uvidím, jsem zvědav, jestli to někdo ví přesně. Já bych tam ještě zůstal v Americe a zahráli bychom si ještě jednu takovou hezkou písničku z jednoho animáku. Jsem zvědav, kdo to pozná. Určitě víte. Nebo aspoň někteří. Myslím, že aspoň ty mladší. No, jdeme zpátky k večerníčkům. Je toho určitě hodně ještě, co si můžeme zahrát. Tak jdeme k českým večerníčkům. Tuhletu písničku nebo tuhletu melodii ze slavného večerníčku pozná každej. Thank you.
Většinou hrajou ty písničky v C-dur. Zkusíme nějakou i jinou tóninu. Ta C-dur je taková lehoučká, no. Takže to byla osmička. No, číslo 9. A tady naopak zase si myslím, že zabodujou starší ročníky, protože to bude trošku retro. Krásný večerníček, který já jsem měl moc rád, když jsem byl malej. Vzniknul v době, kdy já jsem ještě vůbec nebyl na světě, což už je jako docela dlouho, v roce 1974. Takže mají šanci ti starší teďko. No a ta byla zrovna v desdur, takže to nebylo C-dur. C-dur, desdur, tak je hezká tónina. Ještě jedna šance pro starší ročníky, večerníček, který byl natočen ještě trošku dřív. Točil se mezi lety 1969 až 73. V České televizi šel poprvé v roce 1979, to by byly 2 roky. No a do dneška je velice populární. Byla desítka, jestli dobře počítám. A jdeme na 11. Já jsem tady přeskočil 2, takže potom mě opravíte a určitě to, si na to vzpomenu, až uděláme vyhodnocení. Jdeme na 11. Český večerníček. Byla 11. Máme už asi poslední před sebou, je to možný? No je to tak? Takže 12. Tím se s vámi rozloučím, to je velice, velice populární večerníček na závěr, nebo hudebně, potom si samozřejmě ještě uděláme vyhodnocení. Takže jedeme číslo 12. Máme všechno. Takže já doufám, že máte všechny body. To je 12 bodů, myslím, že jste to udělali. Jdeme na vyhodnocení. Číslo 1 byl samozřejmě Bob a Bobek, hudba Petr Zkoumal. Nepochybuju, že to máte. Číslo 2 Maxi Pes Fík, hudba Petr Zkoumal. Ten toho napsal docela hodně pro ty večerníčky. Číslo 3 Krakonoš, nebo ty pohádky se jmenujou, teďko nevím přesně. To mi když tak napište do komentářů. Ale je to prostě Krakonoš. Hraná, krásná pohádka. Hudbu napsal Vadim Petrov. 4
je Mach a Šebestová, máte nepochybně správně, hudba Luboš Fischer. Pětka byly Včelí medvíci, nebo Příběhy včelí medvídku se myslím, že se to jmenuje, hudba Petr Zkoumal. A potom, já jsem možná přeskočil tu pětku, nebo to bylo naopak. Každopádně, jo, potom byla šestka, tu jsem já přeskočil, mám to tady obráceně, ale u vás to bude správně jako šestka. No a to byla Odvážná Vajana, taková animovaná pohádka. A sedmička, vaše, to bylo samozřejmě Na vlásku. Víme, jo? Hudba Alan Menken dostal 8 Oscarů za to. A potom jsme si dali samozřejmě pohádky z Mechu a Kapradí. To byla osmička, Křemílek a Vochomůrka. Křemílek je ten vyšší, si zapamatujte. Devítka, tak to bylo pro ty starší. To byl Kluk z Plagátu a jeho kamarád Lukáš. Hudba Jaroslav Celba. Desítka byl Rákosníček. Jestli pak víte, kolik má Rákosníček vlasů, můžete hádat. Tak buď má 3, 5 nebo 7. Kolik myslíte, že má vlasů? Já jsem to taky nevěděl. Tak už to víte, už máte svoje tipy. Má jich 7. Tak až ho budete malovat, nebo až třeba mě pošlete nějaký váš obrázek sem do komentářů, za který budu rád, určitě ho namalujte, nějakou tuhle tu postavičku, kterou jsme si dneska řekli, budu za ní rád. Tak to byl Rákosníček. Jedenáctka, to byly Příběhy Tipa a Tapa. Belgický večerníček, nebo belgický seriál z roku 1969. Zase asi to znali spíš ty starší, takže moje generace. A poslední, ta dvanáctá, byl samozřejmě Pat a Mat, kdo jiný hudba než Petr Zkoumal. Kontrolní otázka na závěr, jak se říká, když je něčeho 12? Já jsem to říkal na začátku, bylo to 12 ukázek, říká se tomu, teď jsem trošku jako Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, můj oblíbenec, díky němu vím, že dessert a dessert jsou úplně dvě jiné věci, takže zdravím i Broňu. Takže 12 je tucet, je to tak. No tak vám děkuju, doufám, že se vám to líbilo, napište mi do těch komentářů, co bychom třeba si dali příště. Já myslím, že by to mohly být třeba písničky z pohádek nebo z pohádkových filmů, něco vymyslíme určitě. Takže opatrujte se, buďte zdraví, ahoj.